Tak láska nebo piča? Dej mi tu z pistolu. Nebo co, vole, nebo co? Jeho směru, přejmé jeho západně, ale jsem dost výver. Gratuluju. To jsem rád, vole. No tak viděl tak jako třeba ptáci. Když si představíte ptáka... Můj pták nic nevidí. Jo, sorry, vy jste asi viděli jinýho ptáka. Ano, přesně tak. Totálně bude se severně, v Vajnůru. Vajnů stanice míme, Vajnů stanice. Co byste nám to řekl, Karet? Výborná práce, pane. Držel jste se skvěle. Stůjte! No, to je tam změně jako sekundary. Pokračujeme jsme... Tady 15 mám vizuál. Nedělí... Nebo co, vole, nebo co? 1080 motorky terénní. Poslouchejte, chlape, a ještě mě zajímá, že když byste jí na ty pisky dal závaží, poroste to rychlejš dolů, nebo ne? No tak samozřejmě... Bude to rychlejš vytáhaný? Když si zavážete závaží na penis, tak taky vám to bude tahat ten penis dolů k zemi a budete ho mít delší. A bude větší? No samozřejmě. Dobrý, připravuju činku. Pozor na to motorkáře. On je zjistě, kdyby tam byl přilepený. Ne, motorkář, píchám ho do hupy, pane. Dívejte, když byl výběr na MPU, tak se vybrali nejlepší freestyleři na motorkách. Oni skáčou, drží se, ani mají pevný stisk, víte? To jsou vybraný lidi, co dělají normálně závodně páku. Tak zrovna tenhle ne, ale jeďte. To jsem se nechtěl zasmát. Tenhle zrovna ne, ale tohle je pouze atlet. Ahoj, Láčko, u čem to bylo? Nezdar. Nezdar. Ahoj, láska. Ako se máš? Co dělat, pičo? Tak láska nebo piča? Dej mi tu z pistolu. Vydrž. Na co?